A když se Boží církev nebo církev, kterou založil Pan Ježíš Kristus, když se věřící scházejí k bohoslužbám nebo ke shromáždění, tak má to úplně jiný potenciál náboj než nějaké veselice pro zábavu, výlet za hranice všedních dnů, odpoutání se od všeho nebo snahy zřádit si, uvolnit se jednou za čas nebo, jak se říká lidově věrově, vyrazit si z kopítka. Scházení biblických křesťanů má v biblické mluvě označení společenství nebo někdy také obecenství. A je to s významem sdílení spoluúčasti na něčem, podílením se nebo být součástí, nést jiné i být nesen. A společenství církve to není nějaká anonymnost davu, jako při různých oslavách akcích. Je to jeden z nejužších vztahů mezi člověkem a Pánem Bohem, který má stanovený řád a pořádek. Kdo se zajímá trošku o přírodu, tak ví, že některá seskupení hmyzu třeba, tak se tomu říká společenství a jsou takovým pro nás příkladným vzorem. Třeba mraveniště, tam jsou bojovníci, jsou tam dělníci, jsou tam chůvy, jsou tam zásobovači, jsou tam i průzkumníci. A možná, že by výstižnější by bylo společenství včel a včelstva, ale do toho jsem se netroufal, protože o tom moc nevím, a to by spíš nám řekla Irenka, jak to tam všechno funguje dohromady. Ale jedno je společné, že u toho třeba mraveniště, že i přes zdánlivý chaos je v tom společenství naprostý řád a pořádek s cílem proto, aby tam byl zachován život. Je tam taková pyramida té posloupnosti a vzájemnosti. A společenství církve nebo křesťanů má svůj vrchol daný Pánem Bohem v Pánu Ježíši Kristu, který církev založil, ale také píše apoštol v dopisu do Efesu, že si tu církev zamiloval, sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil. A církev především dostala zaslíbení nad časností a nad mocností. U Matouše v 16. kapitole, tak tam Pán Ježíš říká Petrově učedníkům, že církev brány pekel nebo mocnosti smrti ji nepřemohou. Nebude přemožena žádnou mocí ani silou, i když se ty síly a mocnosti mohou snažit ji zničit. Doposud se to nepovedlo a ani nepovede. Církev Boží je vedena svým pánem, mistrem a učitelem, jak to čteme v evangeliích. A tento mistr, učitel a pán má velice úzký vztah ke každému ze společenství. A v Matoušově evangeliu ve 23. kapitole říká, vy všichni jste bratři. Samozřejmě, že tam v té době nebylo ještě uvedeno a sestry, to v dnešní době samozřejmě vychází spolu, protože v tehdejší době se tam ještě objevoval ten stín toho starého zákona, kdy jako první člověk byl stvořen Adam. Ale to bratrství možná, že má někdy pro nás, kteří jsme se dříve narodili a zažili jsme předchozí dobu, takovou příchuť nebo pachuť, protože to byl takový častokrát politicko-mocenský nebo ideový blábol, kdy se prohlašovali a psali se hesla jako bratrství ve zbrani, bratrství mezi národy, bratrství v boji za svobodu a za demokracii, ale byl to jeden jediný cíl, prostě ovládat lidi a společenství. Ten důvěrný vztah Pána Ježíše jako hlavy církve s lidmi je něco naprosto nového proti starému zákonu, kde se těch výrazů pro úzké společenství nebo pro poměr nebo vztah člověka k Pánu Bohu nepoužívalo. Protože ve starém zákoně se člověk cítil v poměru k Pánu Bohu jako závislý služebník s tím, že Pán Bůh
jako stvořitel a Bůh, že byl, zdálo by se, jako by někdy pro Izraelce příliš vzdálen a příliš vysoko. Naproti tomu společenství křesťanů to má dva rozměry. Jednak vertikální, to je svislý, je to vztah člověka Pánu Ježíši Kristu. Ale je tam i vztah horizontální, je to vztah křesťanů mezi sebou. Apoštol Pavel v 2. listu do Korintu, 5. kapitole, píše, že především nás spojuje láska Kristova. Nebo jiný překlad má, že nás má tato láska ve své moci. A tak se v tom společenství církve nejedná jenom o nějakou pouhou náklonnost nebo vzájemné sympatie, které mají svoje určité hranice nebo někdy i omezení. V tom žalmu 130. předtím jsme si četli, jaké dobro je tam a jaké blaho tam, kde bratři, samozřejmě i sestry, bydlí svorně. A u té svornosti nebo součástí té svornosti je, co je napsáno v tom posledním verši, žalmu 133, tam udílí Hospodin své požehnání a život na věky. Nevím, jestli jak moc znáte to slovo svornost, ale v našem slovníku současném už to trochu vybledlo. Možná, že jeho obrysy vyplňuje u někoho směs vzpomínek, třeba na ten klub rychlých šípů, nebo na ta budovatelská hesla minulého režimu, nebo i zbožnosti starých duchových písní. Ale ta slova žalmu nám připomínají něco, co by rozhodně nemělo vyblednout. Píše si tam, jaké dobro. Tam, kde lidé žijí jako společenství, kde žijí svorně. Tedy ne tam jenom, kde žijí lidé vedle sebe, ne kde žijí všichni stejně, a nejen tam, kde má každý dostatek. Dobře je tam, v tom společenství, kde lidé o sobě vědí navzájem, kde jsou společenstvím, které je podřízeno Božímu Synu, Pánu Ježíši Kristu, jako jeho zakladateli. Krásné žebrové stropy těch gotických chrámů a katedrál spojuje v jejich průsečíku prvek, kterému se říká svorní. A ten nese tlaky jednotlivých žeber. A často je na tom svorníku nějaká ozdoba nebo nějaký reliéf. A někdy tam bývá i tvář, vytesaná i tvář Krista, tak, jak ji kamení nebo sochař stvárnil. Tím svorníkem se stává klenba funkční, pevná a je schopná nést další části toho zastropení. Podobně je funkční nebo žije společenství Kristových následovníků, když je spojeno v tom jediném bodu, když jej spojuje Pán Ježíš Kristus a jeho láska. Protože on je tím, kdo dává život společenství, dává svého obživujícího ducha. A v něm, v Pánu Ježíši Kristu, jsme spoluúčastníky nebeských darů a povolání, která jsou neodvolatelná, jak to píše apoštol Pavel židům věřícím křesťanům do Říma. A tak se tímto způsobem věřící křesťané stávají občané nebo stávají se občany toho nebeského království na zemi, stávají se společenstvím moudrosti Boží na zemi. Stávají se takovou kolonií toho Božího života. Evangelium Jana v 15. kapitole tam dává Pán Ježíš podobenství o kmeni a ratolestech jedinečný a jednoduše pochopitelný příklad o existenci a životě společenství Kristovy církve. Na verši 5. píše nebo říká Pán Ježíš, co zaznamenal pisatel Jan: já jsem vinný kmen a vy ratolesti. Takže kdo je zakořeněn a jehož víra žije ve vztahu s Pánem Ježíšem, Božím synem,
ten také nese hojné ovoce dobrých činů podle jeho vůle. V dopisu do Efezu apoštol Pavel píše, jsme přeci jeho, tedy otcovo dílo, abychom v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom nesli a konali dobré skutky. Někdy se tomu říká také ovoce. Dobré skutky, které nám Bůh připravil. Jak je teda poneseme tím, nebo jak je to možné tím, že se budeme držet to, co Pán Ježíš řekl, že se budeme držet kmene Pána Ježíše Krista. A tak budeme živé společenství. Když někdy jsme šli v lese, možná jste si všimli, že jste z dálky viděli mraveniště. Ale když jste přišli blíž, tak jste viděli, že to mraveniště sice má tvar, má formu, ale z nějakého důvodu, že tam vůbec není žádný život, že tam vůbec nejsou mravenci. Nějaký důvod byl, že to mraveniště, nebo ten život v tom mraveništi, že přestal existovat. A podobně je to i s životem z těch věřících křesťanů. Že jenom chodit do kostela nebo do sboru, to ještě není to též. Jako žít vírou v Pána Boha a v jeho syna Pána Ježíše Krista. Křesťanská víra, ta není samonosná svými myšlenkami, byť by byly sebevznešenější a sebehlubší. Je přímo závislá na spojení jak jednotlivců, tak i společenství s Pánem církve, s Pánem Ježíšem. To je základ živé víry, na rozdíl od pouhé zbožnosti. Proto je život křesťanské víry charakterizován a udržován ve vztahu nebo spojení s Pánem Ježíšem, ale návazně i s ostatními bratřími a sestrami. Apoštol Pavel v dopisu svým krajanům židům v 10. kapitole píše, mějte zájem jeden o druhého, povzbuzujte se k lásce a dobrým skutkům. A ve verši 25. nezanedbávejte společná shromáždění, jak tu mají někteří ve zvyku. Zanedbávat ta společná shromáždění, nebo respektive pomíjet tento příkaz nezanedbávat společná shromáždění, to je v takovém přímém rozporu s některými současnými tendencemi některých lidí věřících, kteří říkají, ano, my věříme Bohu, my věříme Pána Ježíše Krista, to ano, ale církev to ne, to nebereme, to nechceme. Možná, že mají špatné zkušenosti s křesťany. Možná, že mohou někdy okolnosti člověka vzdálit od společenství, že se do něj nedostává. Ale to nemá být postoj a názor, protože tak se lidé připravují na přítomnost Ducha Svatého, kterého Pán Ježíš poslal pro svoji církev po svém odchodu na nebe. Pán Ježíš v tom Matoušově evangeliu, co zaznamenal evangelista Matouš v 18. kapitole, říká, neboť kde jsou dva nebo tři shromáždění ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich. To je velký slib Pána církve. Že nezůstáváme osamocení. Solové křesťanství, to je vždycky v ohrožení. Křesťan může selhat, zřešit, může podlehnout, ale církev přes všechno lidskou slabost je věčná mocí svého vzkříšeného a oslaveného Pána, který ji drží naživu. Tak jako tělo bez hlavy je mrtvé, tak i křesťanská církev bez Krista je jen náboženským nebo možná zájmovým spolkem. Víra Ježíše Krista je darem Boží milosti. Jsme obdarováni nebeskými dary a společníky věčného života spolu s naším Pánem. V úvodu svých listů apoštol Pavel často připomíná, že prostřednictvím Pána Ježíše jsou křesťané spojeni s Bohem, jsou Bohem milovaní, mají milost a pokoj od Boha Otce.
Je to pro jeho syna, kterého vzkřísil z mrtvých. A to je skutečnost nového života každého obráceného, znovuzrozeného křesťana, která vede k proměně života, která se projevuje i ve vztahu k druhým lidem, jednání a příkladu podle slov a činů Pána Ježíše Krista. On je sjednotitel společenství křesťanské církve a tomuto společenství také dal řád a cíl, pomoc i radost, naději i radu. V 15. kapitole Janova evangelia, tam, jak jsme si to četli, že to je o kmeni a o ratolestech, tak tam píše o poslání učedníků a také o vztahu vlastně Pána Ježíše Krista a jeho učedníků. V 16. verši říká Pán Ježíš, ne vy jste vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás. Tudíž společenství křesťanské církve je v jeho péči a ochraně. On stojí nad ním jako pastýř nad svými ovcemi a vede je v bezpečí i v radosti. Ale ten 15. verš, ten má ještě druhou část, kde říká Pán Ježíš, ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstalo. To je poslání a odpovědnost každého na své místě, v času a prostoru, který nám byl svěřen. K tomuto poslání, nebo do tohoto poslání, když jsme vysíláni, tak nejsme osamocení, protože jsme vysláni naším Pánem v jeho veliké moci a síle. Proto si to zkusme všichni společně, každý sám pro sebe, toto slovo přivlastní. Amen. Amen. Amen.